Pavlíno, tak vy jste byla součástí toho slavnostního dekorování, respektive jeho první části, těch žen, které se nejvíc podílely na tom vzestupu ženského fotbalu na Spartě. Jaký to byl pocit být takhle jakože rozpoznána a být dekorována při takovém slavnostním okamžiku? Tak bylo to moc příjemné. Byla jsem překvapená, že se něco takového vůbec koná. A myslím si, že určitě to bylo všem nám holkám příjemné, že jsme byli oceněni a vlastně ve svatostánku tady na Letný. Jak vy vzpomínáte, když se řekne Pavlína Šťastná a Sparta, tak co se vám vybaví jako ty hlavní nejhezčí vzpomínky? Tak to je mraky vzpomínek. To není spojený jenom se mnou, s mojí kariérou, ale možná ještě víc s tátovou kariérou, kterou bedlivě sleduji neustále a vlastně teďka jsou to nejhlavnější vzpomínky, kdy procházeli úspěšnou vlastně cestou Evropskou ligou, takže to jsou ty teďka nejčerstvější a největší vzpomínky. Jinak, když zapátrám dál hlouběji do paměti, tak to bylo 5 titulů mistrovských, který jsme získali se Spartou. No a škoda, že holky teď jako trošku nenavazují na naši cestu, že teďka končí druhé, ale věřím, že zase ta spartianská vítězná cesta se vrátí a že ty tituly začnou chodit zpátky na Letnou. Vy jste tou fotbalistkou, která v podstatě tady z Letný udělala tu nejslavnější cestu do toho evropského, respektive světového fotbalu. Už tady v kabině vidíte nějaké svoje nástupkyně, holky, které by to mohly dotáhnout třeba tak daleko jako vy? Tak ráda bych, aby to dotáhli, to je pravda. Já myslím, že jsou tady i mladí hráčky, který by mohli jednou nějakým způsobem tu moji cestu napodobit. Andrea Stašková je obrovským talentem, ale myslím si, že ještě má čas na to, protože je hrozně mladá, talentovaná a potřebuje trošku v té lize víc a víc zkušeností, ale myslím a doufám, že jednou se do ciziny dostane a že se prosadí.